Mrkat můžu. No, můžeš mrkat. No, můžeš už. Tak co se stalo? V zastavárně jsem viděl meč, jo. Já se tam občas takhle jsem se zastavil a ten stál napřed 5000, pak 4000, pak 3500 a tomu borcovi, tomu Milanovi tady na špičáku, tomu prodavačovi jsem říkal, to je docela pěkný meč. On říkal, no pěkný, za 3500, to je zadarmo, protože to je právě japonský katana meč. A říkal, on mi ještě teda, teď si tykáme s Milanem, ale mi říkal, hele Jirko, já ti ten, teda pane, mi říkal pane ještě, to mi vykal. Říkal, já vám ten meč prodám za 3000. On ho nikdo nechce, tak jsem ho koupil za 3000. Ještě mi ho ukazoval, má teda vyražený, už ho nemám, už jsem dal bráchovi k Vánocu, ale měl vyražený sériový číslo. A normálně japonský katana meč. Akorát, že říkal, že pochází z druhé světové války, že to měli japonští důstojníci ten meč. No a ten meč prostě jsem teda za ty 3000 koupil, protože to je zadarmo, jinak takový meč stojí třeba až 20 000. No a já jsem ho šel ukázat Robertovi Čechovi do sportu, do restaurace Sport na Špičáku. On asi něco slavil, nebo co, já jsem ho ukázal. On ho takhle vzal do ruky a říkal, Hagara, to je pravě japonský. A zařval, to bylo večer, že jo, a zařval, já jsem samuraj a já tě zabiju. A já jsem takhle rozmáh. Tak já v té restauraci jsem řval pomoc a utíkal jsem ven, jo, normálně nahlas, tak jsem zařval takhle, pomoc, normálně jsem řval jak o život, protože u něj člověk neví, že jo, on měl meč samurajský a já jsem utíkal a on za mnou a já jsem se choval za roh a pak chvilku ticho, pak se zase Robert Čech vrátil, já jsem se taky vrátil, ale Pinglice k nám přišla a říkala, tak pánové, a mě kvůli vám utíkají z hospody hosti. Normálně tam se sebralo plno lidí a z toho sportu, z té restaurace, ty hosti odešli. Zůstalo tam jenom pár lidí. Tak jsem ten meč rychle vzal a šel jsem domů a tam jsem ho schoval do sklepa a pak jsem se vrátil a slavil jsem s Robertem, už ani ne, no prostě jsme slavili. A protože mě stará nechtěla pustit domů, tak jsem spal u něj ve sklepě i s ním, s Robertem Čechovým.